Práce v rádiu je super. Máme tam spoustu zábavy, hodně se zasmějeme a děláme to, co nás baví. Zároveň je to ale samozřejmě náročné a já si rád odpočinu a rád trávím čas s rodinou. Dneska vám povím, co bych dělal, kdybych vyhrál v extra rentě, což znamená 100 000 korun měsíčně na dalších 20 let. Se 100 000 měsíčně by se dalo dělat věcí. Mohl bych si koupit třeba vybavení na gymnastiku, nebo bych se projel na kole, vyrazil do nějakého obchodáčku, abych si pořídil něco pořádného na sebe. Ale ne. Určitě bych to utratil s rodinou. Nesmíme zapomenout na děti a hlavně na moji drahou polovičku. U dětí je to jednoduchý. Oliver by si přál Spidermana a manželka novýho frajera. Rádi jezdíme po výletech. V létě jezdíme do Chorvatska, tam se nám strašně moc líbí, hlavně Split. Ale i u nás máme plno krásných míst. Nedávno jsme byli v Krkonoších, tam je to moc pěkný. Pokud se tam nebyli, určitě zajeďte. No a kdybych vyhrál extra rentu, tedy 100 000 měsíčně, už dlouho se chci podívat do Himalájí hledat Jetyho. Sadit extra rentu a hrát o život v pohodě můžete na webu Sasky nebo na jejich prodejních místech. Dejte vědět, kam byste se s rentou 100 000 měsíčně na 20 let chtěli podívat vy.